Takže vás vítám opět u naší bláznivé série, nazvu to takhle. Jakož tomu tak je, za Spojené provincie. Sami teda víte, že máme docela slušně vyšlápnuto na Francii. Což mi dělá radost, avšak víte dobře, možná i lépe jak já, že Francie je dost silný národ, moc mocný národ. A my se tady s ním moc jakoby špatně se s ním rveme, tak je to. Hanover by mohl teda vám konečně přijmout ten obchod. Ale buďme teda rádi, že s námi vůbec je v míru a spolupracuje. No jo, oni mají tady královinku, tak oni se bojí, že bych byl na ní nějak škaredý určitě. Ti nám nic nabídnout nemůžou. Škoda. Měl by to možná nějakého agenta, ale myslím si, že až bych, kdyby to byl Paříž, tak si za prvý peněžně šíleně pomůžu. Ale zároveň omezím svého největšího a úhlavního nepřítele. Prčic. On mi tady bude běhat, že jo, ale jako co já s tím mám udělat, to pokrát ztratím ty báloť Španělů tady. Gibraltar, no. To je něco. Já musím ty Francouze nějak vyřídit, to mě fakt štve. A mě štve, že oni víceméně nemají důvod, jako proč po mě jít, jako co se uděláme, jako pochopil bych teda v Americe, ale no. A Marata, ta mě tady taky jako zarazila. Co se tak vzpomínám, tak vždycky se prali akorát s Mongulama tady. Ale ti pomalinku vítězí, tak když si tak koukám. Vypadá to, že těm se daří docela vítězit. Ve Flandrách je teda stávka dělníků, ale to se spraví. My teď musíme mobilizovat hlavně. Tohle ty jochy, ty asi rovnou rozpustíme, ty jsou nám k ničemu. Dragouni, ale ty musí se sednout, že jo, to je na prd. Brně. Kolika ona je, tak kavaléry? 45 maximum. Jo. Jo, tady on má ty střelce, pak to má teda plný těch bláznů malejch. Já nevím, kolik tam toho bude, to je prostě ono. A myslím si, že sílu na to máme, máme těch řadovek mnohem více jak on, ale ta teda nestojí za moc. Dělostřelectvo je dost nepříjemný, ale dá se to občůrat. Kavalérii bychom mohli zvládnout, máme přece jenom ty pikeníry a dělat taky. No a pak už tu jeho milici, to bychom rád měli. Možná toho budu litovat, možná děláme větší chybu v životě. Jdeme oblehnout Paříži. Odbítnu to. My budeme pokračovat neúnavně v obléhání a budeme si vodit posily. Protože takhle prostě fungujou naše boje. Mohli bychom asi se pokusit vyřídit od tuhletu jedu armádičku. Výborně. Prosím. Co?
No to si dělá srandu ta hra, ne? To si děláš kozy. Francouzská jízda, prosím. Do prkínka, vážně. Ne, ne, dost. Tyhle vysoké obtížnosti, ať mi políbí můj naleštěný zadek, jako fakt. Co tohle to je? Tohle uložíme, protože jak vidíme, hra se nás pokouší teda nemilosrdně. Vy víte co? Takže my teď tím posraným Frantíkům ukážeme, co je zač. Holandsko. Žádný už keci kolem toho. Prostě ne. Půjdeme do nich tvrdě a nemilosrdně. Ježišmarja. Ale jim půjdou proti nám, ne? Pokud vím. Nebo takhle vyrazili proti nám, takže ne, ne, ne. My se pěkně stáhneme. Najdeme si hezké pozice. Ta vyvýšeninka vypadá dobře pro dělostřelectvo. A kdyby to tam se samozřejmě šlo rozložit. Tak hod tudy. Uděláme takovou emparovskou klasiku, a to jednu velkou linii. Teď bych asi neměl. Uvidíme, jak to dopadne. Na křídla si dáme pikeníry. Zapneme bitvu. A je teda proti nám mířej úplně špatnou stranou. To má nějakou tu velkou pevnost, ne? Tohleto. To je v jakém filmu já jsem tohleto viděl? Nebylo to fakt přímo jakým o tom Napoleonovi? To je teď nevím, ale klidně se máte nějaké doporučení, tak klidně pište. Nějak něco z takového období bych se klidně rád docela podíval. Ale on má fakt teda pořádnou pevnost teda. Tohle už je něco. A dost o obdivu této pevnosti. Si musíme dát pozor na tyhle ty ostrostřelce. A hlavně si dát, ty bláho, ty mi napadla taková, no ne super věc. Ale asi by to bylo vhodný, no, proti ním. Takhle vyrazit kupředu. Oni se nám vlastně dostanou, ježiš, oni se nám dostanou tý palebný linie, že jo. Na tím. Hnedka. Když by to nevyšlo, tak já tam pošlu taky ty piky. Ale taky. To vypadá dost dobře, no. Do toho můžu střílet takhle po stranách tím dělostřelectvem, ale to je... Dobrá pozice, dobrá. Tohle soudím, že je docela dobrý. Nesmí nám jít teda tím bokem, jako to teď dělá. Takže to já udělám, ale trošku jináč. Dáme mu to teda takhle, nepříteli, pikeníry semka. Kudy jde ten kanec? Si děláš srandu. Já ho tady snažím takhle pěkně napálit a on se rozhodne odkráčet jinam. Prčic. No to je jedno, jako nám stejně o to, že potřebujeme být ty, co držej dlouho. No ale necháme už tu pěchotu takhle.
Doufám, že se o nás rozsekají. Měli bychom je pokropit, tak se nebude potřeba dávat i to. A na ně asi pošlu ty jako pikeníry. A ty co nejvíc krejou ty své kluky. No ale pěkně do ní jdou. Super. Tak znova zpět. No to je fakt štve. To byl tak dobrý plán, že jak oni by tady vylejzali, tak by hned dostávali prostě salvu za salvou a víčko jenom naklikne, bude oplácet palbu. Takže by byli na sobě nasáčkovaný a my bychom měli krásný palební pozice. On pálíš pro boha. Že máte nekonečně munice, to je jediná vaše záchrana. Kdyby něco po mě přiletělo. Jako doufám, že si teda nemyslej, že půjdu jako za nima. To ať ani nenapadá. Ale jo, vypadá to, že náš plán nakonec i zprostředkujem. Tohle střelectvo nás stále kryje. My jsme za vodou. 6 The Boys, ale ty bychom mohli už přepadnout tu kavalérii. Tu bych nechce, aby po mě tyhle ty střílili, ty hošani. No, krásně. Tak, chytě tady kucí. A naše řadovka jim půjde, oni nám byli dokonce přímo sami do rány. Tak to jsou idioti. To je číst do. Vím, že teda stačilo po nás vystřelit, jo, teda, ale jako chápu. Majíčko potřebuje značnou výhodu, no. Tak předu mládenci. No jo, hele, daří se nám plán. To jsou blázni. Pošetilci. Všechno, co vás napadne, to jsou. Jděte na ně, pro boha svatýho, bojuj. Je to nepřítel. Tam se zase stahuje to a i útoč na mě pro boha. Přijde, jsou zaměřený na toho generála, ty vyloženě. Jako tu generálskou jednotku, že jo.
No tak pojďte už. Šašci. Takhle připravený pozice tu na ně máme a oni nikam nejdou. Čas nám tiká, no ale už. Tak je to, je to fakt tak, no. Oni jsou prostě nakliklí s tou formací na to, na toho z vašeho jako generála, v mém případě ten jezdecký pluk. A jinak po vás nejdou, no. Takže naopak, já se udám takhle. No ale. Konečně jaký boj bude. Upíjaj jej. A tady se teda trochu stáhneme. Pěkně, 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 pěkně. Takhle trochu průbnem, jdeme bojovat i se svýma mušketýrama. Tady musíme dostat jak nic. No, ale to vidíte. Před oši. To do nich. No, ty musíme zmasakrovat jak nic, to jsou většina, jsou to jenom nějaký sedláci. Krásný, krásný, krásný. A to je dělostřelectvo dost. Ať si nepálíme do vlastní, když tak. Neutečte. Nám jde pěkně, to nám jde pěkně. Jste mohli takhle pálit po nich. Kam utíkáš? Jen po nich střílejte. Kamže ten náš jezdecký pluk nemile dostává nějaký ztracený kůle. Pánové. Vzhůru, no. Tak, vzhůru nahoru, dobijeme tu pevnost, Paříž bude naše. Super! Takovýhle bitvy, hledajte, kdyby se nám vždycky dařily, to by byla paráda. Jako nemuseli by teda běhat mezi náma. Jen tak jako mimochodem, jo. Jdeme jako předu, jdeme nahoru. Jo, počkat, oni jdou nahoru taky, tak
Jo, utíkejte. To jsem tady špatně odhadl. Moje chyba. Budeme chránit prostě ty, aby nám nenašli. Aby po nás jen tak nešli. Vlezeme nahoru. Máme si v klidu s tím načas, že jo, nás nic netrápí. No a už jsme zase blízko té červené linie. Jsou všechno měšťané, měšťané, no tak ty nás nezajímají. Dobrá. To bychom měli, takže já tady takhle by projdu kolem dokola. A zničím to dělat sleso, myslím, že tady měli jedno venku dokonce. No takže se přesunuli kompletně. Se vším dovnitř. Tak to mě netěší vůbec, ale dobrá. Protože po nás už ty kanci pálí. Ale my se tady nenecháme samozřejmě zahambit. A půjdeme dopředu. Samozřejmě Francouze jsme zjistili v předešlých bitvách, mají kartáč. Čili to je pro nás velmi, velmi nebezpečná věc. Jako to jsem nechtěl, chtěl jsem, abyste na ně běželi na buráky, ale tohle je taky docela dobrý výsledek. Tohle taky není zlý. No hele, ty jsou marný. Je to naše. Myslím si, že moc pěkná bitva. Jsem rád, že to mám na videu, že tohle by mi jen tak asi nikdo nevěřil. Že to Francouzi takhle položí. Moc pěkný. Ty nás oblíhají, dobrá. Ale ty, jako fakt ta jedna jízda. To mě štve. To mi pije. To mi nepije vyloženě jenom krev, to mi pije duši, jo. To není možný, fakt taková věc. A těm bychom měli teda mít dobitou Paříž. Těch pár měšťanů, co uteklo, myslím si, že to neubrání ani za prd. Blokováno, oblešeno, Brusel. Jako tohle mě fakt štve, že jedna pošahaná jízda prý byla schopná pobít, opakuji, pobít tři jednotky a ještě k tomu byla plná jízda, která byla lepší jako ona samotná. To mě... Povstává nový národ Wittenberg. Aha, ale vidíte. Starý se přece jenom vracejí. Tak, ale ty to teda nepodceníme. Tohle už mi netvrďte, že vyhraje. Jestli to vyhraje, tak je to bugnutý. Já si myslím. Není možný prostě, aby tamto ani předtím vyhrál do prkínka. Byla pěkně dobrá blbost. Co tu mají? Už musí sakra padnout, ne? No. Já si myslím, hele, já si myslím. Jo, takhle by to prostě mělo být. Bonjour, messie, a jsme tady.
postává nový národ, Quebec. Aha! Vidíte to? Padla Francie a jak vidíte, je po nich. Takže měl jsem pravdu, opravdu to tak je. Země zničená, Francie. Vive la France. Už asi nebude. Neměli jste nás štvát, no? To je jednoduchý. Jak se říká, a teď jenom pouze cituji, neser hada bosou nohou. No, ale to je dobrý. Musíme to teda udržet, což tak dobrý už nebude. Bourbonský palác. Napřed bych opravil budovy vyloženě ke spokojenosti a takhle, takže to jsou tyhle ty... Nějak se drazí nějaký, no ale tak chápu, je to prostě... A opravíme, co se dá. Necháme si něco taky na předcvičení našich armád. Což bude teda dost potřeba, jak vidíte. No, ale krásně nám to vychází. Musíme se tam teda, jak opět zmiňuji, udržet. Ale tím, že jsme se takhle postarali slušně o tu Francii, tak nám dost pomohlo. Štrasburg si zabral Hanover, což nám hodně pomohl. Naším největším nepřítelem nyní je Španělsko. Koukám, že to ještě Tunis má Španělsko, toho má Španělsko, toho teda dost, ale... Osobně bych si troufal říct, nebo chtěl bych, jestli by se Španělsko neudobřilo. Přátelé, my přece jsme s váma. Já vám nabídnu technologii. To by šlo, ne? To je dobrý přece. Nabídka se zamítá. No, tak on si to rozmyslí, až bude to, že jo. Až jemu poteče robot. No nic, to mě mrzí, to je velká škoda. Tohle, mohli jsme být fakt dobrý kamarádi, ale oni nechtějí. No, tady to vypadá, že díky tí Francii nám ty zisky trochu povyrostou. Bourbonský palác. Uvidíme. Já to určitě rád opravím, ale až na to budu mít prachy. Dáme další tah. Aspoň teda se nám podařilo zrušit Francii. To si jistě Anglie oddychne. Trošku teda doufám, že nám bude stále nápomocná. Tak to nevím, co tam vymyšlel teď. Španělák. No, co se mi líbí, že tam mám pěkně tu oranžovou, to je taková nezvyklá barva. Má příjemně teplá barvička. A hlavně ne tak klišé, že jo, jakož to je třeba ta červená a tak dále. No, jsem zvědavý, jak se jakoby povedeme dál. Teď ten začátek bude hodně důležitý pro nás. Stávka dělníků Francie, to se dalo očekávat. Jak to, že nemáme náš požadovaný zisk? Maroko zničeno, ok. No, Španělové teda přispívají teda nejen úplně na blaho.
Zlepšuje národní prestiž. Já tak já myslím, že když to opravím, tak se zlepší i ty náboženské nepokoje, kultura. Ta okupace, no, tady vadí nejvíc. Prachy to. Naštěstí to roste nahoru. Já budu doufat, že jak to tady poupravíme. Potřebovali bychom teda asi taky nějakého vlastního kněze, aby jsme si tu spravili to náboženství, to by nám dost pomohlo. Volání po reformě, chápu. No nejspíš budeme muset ještě pobít pár revolt. No, což mě teda trápí ještě víc, že budeme muset pobít, ano, pár revolt, ale z toho hlediska, že oni se nám můžou objevit na takové obrovském území. A to mě docela vadí teda, to mě vadí. No ale hod, musíme přes tak ňourat. Já tady předcvičím naše muže. Ať jsou připraveni odrážet ty revolty. Nevím, co vyloženě dělat tady s tím, jako ten zisk z té Indie je pro mě fakt klíčový, ale jako když se na mě vrhne kompletní námořnictvo Maraty, tak s tím mám dělat. Mám sám dost problémů tady. Prusko ze zhora, Španělsko ze zdola. Teď mě tak napadá, že bych se mohl zkontrolovat a vztahy s Anglií. Ale jo, jsme stále docela dobrý kamarádi. Jsme si možná mohli trošku pomoci, co? Technologicky. Ah, máme další tu. Rychlosti, národní prestiž, bohatství k regionu. To je docela dobrý, to jsme mohli vzít. Generosti, 2% bohatství, to je pěkný. Celkově to je dost pěkných budov, no. No tohle by nám dost pomohlo. Škoda, že tu máme, hele, tak to by bylo. Obrátí obyvatelstvo ke katolismu. To ne, to je blbý. Můžeme to zbořit? Můžeme. Katolický kostel tu nechci, jakož jsme protestanti. To taky zrušíme. Říkám, jsme protestanti. Že tohle by nám nesvědčilo. Docela divím, že nemáme my nějaký kostel. Parky. Pěkný. No jo, tady nám musí samozřejmě pořád škodit. Škůdci. No. Další táchod, spravíme, co se dá, no. Hlavně musíme teď popotlačovat tu Francii, no není to zadarmo, jako jak byste to samozřejmě dobili hnedka všechno. Celou, že jo, Evropu a smáli byste se tomu, že se snažilo o ty kolonie, no. A to škoda. Já vím, ještě by tam Marata, no. Ta. Ono by možná ani nebylo prostě na škodu možná pustit, no, některý ty sídla. Ale zase, kde já bych měl pak ten příjem, že ano. To už byl nájet jako aristokrat, ale výborně. Aha. To je super, chlape.
Delincie se nám bouří. To je prima, no, že ho tu máme na holce, tak... Typ vlády... Represe... Hezký, no, že tu máme toho aristokrata, ale co já s ním asi mám to dělat? No nic, tak jsem zmiňoval, jdeme... Církevní škola, výborně. Škola. Určitě toho kněze bychom potřebovali nějakýho. Jo, tady je taky byla ta škola nějaká. Hostinec. Řemeslné dílny. Prachy jsou dobrý, ale asi by se nám takhle hodili, no. Jaký ty represivní budovy. Hlavně nám to dá i nějakého toho agenta. Španělsko se zatím k nám nemá, to musíme zatím využívat. To je nejhorší, že nám to dá takovýhle hrozný, jakoby... Prostě... No a řeknu anglicky debuff prostě, no pro ty naše jednotky, jako to je šílený. A opravím napřed tuhle budovu. Ta represe je prostě něco, co tady úplně nechci, tak krmit. No a ty byste tu mohli brzy začít. Nebo spíš přestat bouřit. Tak doufejme. Klesá nám tu obyvatelstvo, tady všechno roste, tady taky všechno roste. Plundrujou nám tady. Federace Marata nic nedostává, ale to nám asi nevadí. Škoda, že tu není poznat, koho všechno tím plundruje, ale asi jo, asi jenom tyto státy, což nám moc nevadí, to si budeme. My díky tomu budeme mít brzy dobrou školu, no ale šel bych teda do výzkumu těch už tržních věcí. Ty peníze prostě v lánom světu, no, to se nedá říct jinak. Fak mi štuboš ty pitomej inde. Já ti ukážu. A mohl by fakt odplout, jako... Já mám chuť poslat prachy mogulům, aby tyhle ty indy zadupaly do země. Mě tak štvou. Arabské moře, no. No uvidíme, musíme to tady prostě pořešit, jak se s tím nic dělat nedá. Ale výborně. Ať je Anglie. Nám vždycky přijde, něco udělá a pak odejde jako. Že by tam byla jako nějaká záškolnická akce typu pozastavit to, jakoby výzkum třeba, nevím. Oni ty mogulové jako slušně prohrávají teda. To je až trošku děsivý, že bych mohl být vyhnaný z Indie. Pokud ty mogulové něco nezačnou tvořit. A tak můžu nám být v Americe vděčný za to, že jsme založili Quebec. No, to jsem si myslel, že se stane.
přijde na nás, že jo, vojsko. Byl to tady zase zničen, ano. Tak jo, my jsme ale chtěli místo tady tohodle naopak jít zkoumat. Myslím, že rovnou tohle. Průmyslové budovy, jakoby všechny, že jo? A tohle je jenom textil. Já úplně nevím, kolik toho jako vyloženě mám. Ale jestli... Zkusíme to, to je na tři tahy, uvidíme, jak nám to povyroste. My holc teď sebereme a půjdeme pobít tady tu francouzskou revoltu. Nechám tu asi ty pikeniros. No jdem na ně. Samozřejmě jsem takový blázen, abych takovou důležitou věc nebojoval. No a tím vlastně se zase dostaneme po téhle bitvě k nějakému rozumnějšímu času. Dajme tomu těch 40 minut na epizodku. Protože sami víte, že ono se to moc není, spíš se tak malinko posouvám vždycky. Ježišmarja, já se z těch měst posypu za chvilku. Blbý, že já mám stacionární dělostřelstvo, takže já se ho nikam nepřesunu, kam bych potřeboval. Zároveň nemají tak vlastně dostřel, jaký bych potřeboval ani. Aha. No nic, tak já jdám jakoby tady, jako co s nima vlastně budu dělat. S těma dělama. To blbý. Ať to na prd v tomhle tom. Tak chlapce sem. No super. Předu. Jen to po nich šijte. Mohli bychom potom dělo střelectvu. Pěkně. Haha, tam měl generála. Dobře ti tak, hajzle. Utíkejte, chlapci. Potřebujeme každého zdatného muže. Pěkně jsme rozcupovali, fakt pěkně. Zahnat takhle jedno dělostřelectvo, to je parádní. Takže jim tady nedáme šanci se nějak sformovat. Naopak, pěkně tu odchytíme, že jo? Po nich palte. Já tu kavalérii ještě pošlu dál. Najdeme nějaký vhodný místečko, kde by na ně zautočili. Tu už teda pálej. Jsme v lese, měli bychom díky tomu drobnou výhodu. Pojďte chlapi. Moc pěkně jim to jde, našim chlapcům. Skup se pošoupněte, byste taky mohli. Rychle dokud se formujou, no jenom. Rychle dokud se formujou. Tady naopak to dáme takhle. Mohli bychom jim dát takhle jednu záložní jednotku za ně, jakož půjdeme jakoby na kopci.
No ale tak nám to jde. A ty řadovky je spoleh, to vám říkám vždycky na rovinu. A to se vždycky můžete spolehnout. Tak dopředu, chlapi. Paráda. Tak naopak. Posuneme řadovku zase. No víte, jak jsme takhle, tak oni budou střílet jakoby přesně přes jejich hlavy. A nebudeme si střílet do zadníma. No víte, že vlastně tě nikoho nepicli. Vše pro nás ideální. Krása. By nám šlo. Škoda, že nemám víc kavalérie. Pobít jako můžete. Škoda no, že se nám nedaří moc je pochytávat, ale když budeme takhle pěkně potlačovat ty jejich revolty, tak se nám to právě naopak zlepší. Prostě musíme to město udržet silou tak dlouho, dokud to jen půjde. A hlavně bude nutné. Tak pojďte, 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 pojďte. Pojďte do nich. Nechte ten barák, kluci. Zabijte nepřátele. No pojďte, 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 jiný nebíte. Potřebujeme je pobít, že jo? Ať pak můžeme skolonizovat svět. Ještě má kamarády nějaký. A to asi stihnou. Ti už jsou docela blízko tý čáře, no. A taky už je mám vyčerpaný, přesně tak. Kolika to úroveň musí mít, aby měl ten větší dostřel, nebo jsem se splet tenkrát. Ale mají víc střeliva, nebo to je... No, zkoumat to teď nebudu. Potlačili jsme tedy rybělí. Dobře, nepotlačili. Hod si jej srandu. To si děláte prčů. Já fakt budu muset pronásledovat zase přes půl země, protože spouru prej nezabiješ jedním tahem. Ach jo. No, švýcarská pěchota, to už zní mnohem lépe. Husáři, pěkný. Avšak mi by se hodilo teď něco na zisky. Univerzita. Jako nějaký ten zisk, ten se bude hodit prostě vždycky a za každou cenu. Nábor, hele, paráda.
Můžeme už nabírat i zde řadovku. Pěkně jenom jízdu, Tursil. To se bude hodit, no. Tak když tam udělám nějakou posádku, tak to bude asi lepší. No ale jak jsem říkal, já se s vámi prozatím loučím. Tady třeba ví, Prusáci jsou v Alžíru. Tam, kde jste se vzali, kluci? Hlavní město? Aha. Jo, toho regionu je to hlavní město. Aha, jasný, jasný. Polsko-Litevsko ovládá Prahu, Vídeň. Rakušáci dostávají teda brutálně na zadek. No to je něco, to je něco. To abych se začal bát, no, Stuttgart, hele, Prusko. Prusáci začínají být sakra silný a já se tady bojím nějakého Španělska, jako. Přitom je hned tady u sousedů. Roste pěkně nepříjemný oponent. No, máte se ještě na co těšit, možná i na můj pád vyloženě. Ale to si už necháme pro příště, já díky, že jste se dívali, snad se vám tohle série líbí a u dalších videí, ať z kampaní či online, se zatím mějte.